toho, že Aspen Institute se zabývá především naší budoucností. Ať už je to vzdělání, nebo fungování státu, nebo digitalizace. Vždy se mu podaří vytvořit vysokou odbornou úroveň a výstupy z diskuzí mohou sloužit jako podklady pro tvůrce státních politik. Aspenu bych do budoucnosti popřála, aby stále zůstala platformou, která je schopna otevírat vizionářská témata, platformou, která dělá naši společnost lepší a platformou, která nebude mít strach otvírat i nepříjemná témata ve veřejném prostoru.